Takže čau tady, já vás vítám u dalšího videa ze hry Shacks & Fidget. Jdeme na postavičku Mina. A EU pitku. Roztočíme. Potřebujeme elíky. Ještě jednou. Do kotle prodáme. Potřebujeme výdrž. Výdrž. Pojď. Výdrž. Really? Za životy. Teda za goldy. Paráda, výdrž je tam. Pevnost ukaž. Tak. Koupíme zvíře. Můžu ti pomoct? Tak, vylepšíme postavu. Vyjmem draháka. Vyjmem draháka. Vyjmem draháka. Tak. Jdeme do podzemí. Stará duše, tak pojď. Dole, devadesátka, trýznitel je dole, uchole z duší. Je dole. Tarunu nasadím. Mínky drokamu. Tak, výčer, 197, pekelný pest, je dole, vůdcová hromada, je dole, Diablov advokát na první dobrou. Belzebos. Nějakou dobrou zbraní by to chtělo. Zkusím ještě, když si dám tady quest. Dostanu houbu. Zkusíme ho. Nevadí. Dále jdeme na Mina. Na EU6. Tak je plnej. Ne, to jsem tam neměl dávat. Potřebujeme výdrž.
Houbičky padaj, houbičky padaj. Tak ty potřebujeme tady koupit zvíře. A dáme... Potřebujeme výdrž. Inteligence... To koupíme... Výdrž. Je tam. Koukneme se ještě tady pod to. Tak, vylepšíme se. A jdeme do podzemí. Čtyřka pekelný mimozemšťan. By měl padnout paráda. 133 přijde zásuvku. Sto 68 mimozemec. Dole. Teď vulkanický duch musí padnout. Pojď. Pojď, padni. Nějak se mi nechce. Je dole. Tak, drakšilenství je dole. Pološary mimozemšťan. Ten už bude dělat paseku. Tak nevadí. Dále jdeme na postavu. Mina, nové 57. Potřebujeme alíky. Už potřebujeme výdrž. Fúha. Výdrž. To je strašně těliky. Potřebuji výdrž. Je tam. Tak vylepšíme se. Tak jdeme do podzemka. Trýznitel. Ten
To je těžké, no. Je dole, 193, chuchole z duší. Ten už napadne sráč. Nevadí. Dále jdeme na postavu. Miná na mezinárodní 60. Zrušíme, zrušíme, zrušíme. Všechno vypijem. Tak. Houby, houby. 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 Tak to byla jiná paráda. Potřebuji výdrž a štěstí. Štěstí. Ale když je výdrž. Štěstí. Pojď výdrž. Paráda. Tak, vylepšíme se a jdeme do podzemí. Rozhořená duše. Nedohle 187, stará duše. By měla padnout taky 189, trýznitel. Je dole, chuchole z duší. Jsem zrovna, jestli ho tady dáme, na tom té postavě jsme ho nedali. Tak jsem zrovna. Je dole. Rozebrat, rozebrat, rozebrat. Tady je epic. Já ho koupím asi. Když padne houba. Tak. Dále jdeme na další postavu, na kyblíčka, na svět 16. Tady potřebujeme obratnost. Tak ukaž. Tak, potřebujeme výdrž a štěstí. Štěstí máme. Výdrž, paráda. Aha, tak to nasadím. Tak, vylepšíme se.
Tak a zkusíme pozemku. Koukneme se na Sofa Tools. Osmička. Ten by měl padnout. Pojď, ten by měl padnout. Čekat, odejdeme. Ježiši, co s tím je? Tak, kyblíček. Tak ten by měl padnout. Je dole. Tak se koukneme na další. Sirény. Olympus. Koukneme na další. Devítka. Vypadá i desítka. Ty krásu, uzala. Ale je horší. Co dál? House of Horrors. Dům hrůzy. Je dole.
recenze jim by měli taky. Nordic Gods. Valkyrie. Ten by měl padnout taky. House of Horrors Dracula. Je dole. Beneful Tavern. Ten by měli taky. House of Horrors, ten by měli taky. Taky. Tak, teď se koukneme znova. Kyblíček. Tavr. Takže běž. Jeden mráz. Je dole. Ahoj. Inteligence 476. Tam hodím. Míjí drahokamu. Tady to všechno rozeberem. Tak co dál? Hell 4. Čekat, to byla kde? Hell. To by měl ještě padnout. Snad. Nevadí, nepadla. No nic, já se s váma rozloučím. To byly ukázka mých dalších postav a v dalším videu si projedeme další moje postavy. Takže jsme skončili kyblíčkem a máme tady ještě 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 postav. Takže se mějte krásně a čus.